cenou Ferdinanda Peroutky ověnčený, úspěšný, populární a uznávaný investigativní novinář, reportér, čtivý autor mnoha knih, sedí dnes proti mě ve studiu, kde si řekl, že svět je zahlcen slovy, ale já doufám, že my dnes, ač hovořit budeme, tak nezahltíme. Vítám Josefa Klímo, dobrý den. Dobrý den, vy teda umíte drbat pod bradičkou. <laughs> a vaše bílé, je to příjemné. <laughs> to já ráda, když je to zasloužené a na místě máme si to říkat, máme se chválit. Ano, máme se chválit. Já zrovna

posledním pořadu, že se staré úsloví tvrdí, když tě nikdo nepochválí, pochvál se sám, protože jsme tam fakt měli úspěch, že nějaká kauza hmm. se povedla a lidi se jako přihlásili nějakou pánovi, přiznali prostě peníze, který o který bojoval s lajkařema, s pojišťovnama, takže člověk se má chválit, když hmm. se něco povede. To se vám taky asi nestává úplně často, teď nemyslím, ta pochvala, to, to určitě no. ano, ale myslím, ta úspěšnost té kauzy, ne vždy. Vždycky někdo to přece narazí do zdi, tu legislativa, tu, tu no. něco jiného. Tak co jsou ty zdi a kolikrát je to úspěch a kolikrát ne? No, ono záleží na tom, jak je to zeď vysoko, protože já samozřejmě e, asi prvních 20 let novinářiny <laughs> jsem se věnoval těm velkým zdím, to znamená hmm. takový ty velké kauzy a, a, a kdo ukradl půl miliardy a kdo a, koho zabil. <laughs> a, a, a kdo zabil a tak, ale programově jsem s toho vystoupil před pár lety, kdy už prostě najednou mě, mě to jako strašně zahlcovalo, že žiju v Kalu, samým Kalu, hmm. tam nikdo nebyl kladný hrdina. A najednou jsem jako musel získat novou motivaci a to jsem získal tím, že jsem se vrátil k těm příběhům, který nám píšou ty lidi, kdy někdo, ho, něko, někdo naprosto nevinej si ho vyhlídne, vyhlídnou nějaký lumpové, zničej ho, připraví ho o firmu, o rodinu, někdy o hmm. život, a stát ho v tom nechá vykoupat. Hmm. A to je ta chvíle, kdy ten stát ani se ho nezastane. To je ta chvíle pro nás. A tam často se to povede, protože. Jak si my pořád vysíláme dvojlomně. Jedno je ta velká kauza a druhá je ta tím běžný život těch lidí, Ale který, pro někoho veliká, a na který bojují že... s pojišťovnama. Jo? Mm. K člověk, který je absolutně lidově řečeno na hrnci, posudkoví lékaři tvrdí, že je zdravý, manželka musí kvůli tomu přestat pracovat, aby se o něj mohla starat. A vlastně nemají z toho úniku. No a nakonec se to třeba povede, jako se to povedlo v tomto případu. Když tomu pánovi najednou přiznali zpětně nějaký peníze, na který měl nárok. Čili záleží na tom, jak ta to zetě vysoko, jo. To není o tom, jestli odstoupí minister nebo ano, ano, ano. tak, ale je to o tom, jestli prorazíte třeba jako nějaký byrokratický ano. zdi, jo. A to se, to se daří. A nemyslí si pak lidi, že když se ozvou panu Klímovi, že se to vždycky právě podaří, ale není cesta, volej Klímu. <laughs> Jak to lidi no, mají? Bohužel takhle tam? jako na nás. <laughs> takhle se na nás obracejí. Ale to je pochvala, jako, pokud si to někdo myslí. Už ne, jsem se obracel všude, možná jedině vy mi můžete pomoct. Ale to je zrádný samozřejmě. Když jsem byl mladší, tak jsem musel bojovat s mesiářským komplexem, protože to nutně vyvolává v chlapovi ten mesiářský komplex, že může zachránit ten svět. Je to hezký, ne? No je, ale je to, je je, není to pravda, prostě. Vy hmm. nemůžete táhnout na ramenou jako kříž všech lidí. Hmm. Jednak byste se z toho zbláznila hmm. a jednak byste nikomu nepomohla, protože když je jich moc, když je ten kříž moc těžký, rozvětvený, tak ho prostě neutáhnete. Čili musíte jako to fázovat a musíte si, si umět od toho poodstoupit, aby vás to nezničilo. Hmm. To je to. to. Tam dojde jako hlavně k k takzvanému střiničtění. No, protože... Teď to máme na no, jazyku, ale teď, no, teď přesně... No ne, to je přesně ono. Ano. Jestli to totiž není ten druhý extrém, jestli zatím na té druhé straně toho mesiáše se nestane úplné okorání. Nestalo se vám někdy to, že s vámi nepohlo ani to, co byste chtěl a mělo by s vámi pohnout? No to to byly takový ty telefonáty, kdy jsem s tím ještě úplně neuměl zacházet, jakože mě volal někdo, že ho lékaři špatně od, odoperovali a, ma, a teď nemůže chodit na jednu nohu. A já jsem říkal, nezlobte se, ale my tady máme případy, kdy lékaři pravděpodobně někoho zabili. A teď jsem to jmenoval a teď vlastně jsem si zároveň uvědomoval, že pro toho člověka je to samozřejmě tragédie osobní, že nemůže ano. chodit na jednu nohu. Ano. Ale já mu říkám, že je ve frontě daleko horších případů a to je to, čemu já říkám jako sciničtění <síký> nebo okorání, který, k, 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 který nutně vede. Pak z toho musíte vystoupit, musíte někam odletět kde nejsou Češi, aby by vás nehustili zase ty kauzy. Hmm. To se mi stává jako taky občas, že přelíd, jsem přelít na Kanářský ostrovy, vlezu do recepce hotelu a už jsem tam viděl Vše toho vzal. chlapa, který se tam s ním dohadoval, viděl jsem, že to Čech a on se otočil a říkal, vy mi jdete jako na zavolanou. <laughs> <laughs> Víte, co mi <mě> tady profe. <laughs> to mě To, abyste se otočil a do letadla no, a, já, a, já, jsem říkal, taky jsem si v Praze vzal dovolenou zaplatil jsem si zájezd, abych to tady za vás mohu vyřešit. A moc si myslím, že to je opravdu. Jo. Říká náš dnešní host na dvojce, Josef Klíma. Povídat si s novinářem, s panem Josefem Klímou, je, je úžasný zážitek a jsem přesvědčena, že bychom si dokázali povídat celý den od kauzy ke kauze, od pocitu k a pocitu. Já bych měla asi připomenout, že vaše jméno tady zaznělo vlastně před prázdninami v souvislosti s Robertem Šlachtou a knihou 30 let pod přísahou. To vám asi něco říká, že? Říká, říká. Pane <laughs> spoluautor nebo vlastně autore, vy jste ano. to psal a předpokládám, že že Robert, nebo vím od Roberta, že on vyprávěl no. a povídali. to váš poslední literární počin? Není, protože teď mi. Mě vlastně Knižka Šarlatán, mm -hmm. což je e, zpracování filmového scénáře Marka Epsteina k premiéře filmu Agnišky no. Holland. To jsem se právě chtěla no. k tomu dostat, jestli to bylo předtím a podle toho se třeba něco dělalo, že jste to jako by připravovali s tím Markem Epsteinem nebo jestli vy jste právě až pracoval film. Ne, já jsem Takže dostal jako tako... by nabídku, abych zpracoval ten scénář. To a scénář. to je strašně nevděčná práce, zvlášť pro člověka, který je sám scénarista a natočil mu ty seriály. Aha. A tak jsem původně jako ne nechtěl. Ale pak jsem si přečetl ten příběh a on mě hrozně jako zaujal. Zaujal mě jako novinář, a hned jsem o tom natočil reportáž, jak to opravdu s Janem Mikuláškem bylo. Ano, takže máme k tomu rovnou k tomu filmu, uh, máme souběžně vaši reportáž. Ano, ideálně. ano, a já jsem i do té knížky právě dal celou kapitulu dozadu, jak to bylo doopravdy. Je to moc jinak, že vám uh, do toho skáču? Je to no, velký, Máme čekat velký rozptyl? Nemůžeme zase uh, posluchačům, který ten film ještě neviděli, prozrazovat ještě já, no já. Prozrazovat některý jako moment, jestli. Filmu, čili já nemůžu říct, co je tam jinak. Protože já vám co, ale připravil... jestli máme říkat velký rozdíl? No. Zásadní? Nebo... Ne, no, tak to zásadní je stejný. To znamená výjimečný člověk, mm -hmm. strašně populární, na kterém se podepsali všechny hříchy 20. století. Mm -hmm. Nejdříve nacisti mm -hmm. a pak komunisti. Mm -hmm a vlastně skončil v kriminále. A dožíval pak, opravdu ho vzal na byt bývalý primát půlovky, který se strašně vážil, už to o něčem vypovídá. Ano. A tam on dožíval. Čili je to taková, taková ta, ta je to, je to za celo toho 20. Hmm. století, jak se Nás všech možná trošku, nebo ano, ta na jako, víme hmm. že na výjimečných, výjimečně na lidech. Hmm. No. Hmm. A Ale vrátíme se k tomu scénáři. Tomu je, stejný, tedy. Ano, tomu je to stejný. Ano, ano. Pak tam jsou samozřejmě momenty, které jsou jakoby do, do, do do, do domyšlený scenáristicky. Hmm. Ale nebudu říkat, jaký, protože ano. bych prozrazoval děj, to, to já ani taky nemám rád, vědět, když ne? mě někdo prozrazuje děj taky dopředu. Ne. Ale co je, co je jako na tom zajímavého, že v tu chvíli já jsem si uvědomil, že je to opravdu výjimečný příběh. A proto jsem tu knížku podle toho scénáře napsal. Hmm. Hmm. Bylo to tedy pro vás, jako řekněme, složitější, nebo jste si nakonec řekli, kde to budu to dělat? Jak jste k tomu jako scenárista přistoupil? Není to, to, je, to asi běžné. To je vždycky složitý. pro scenárci, protože máte už daný, to je Marková kniha, vlastně hmm. máte daný eh, jak si, máte daný jej, máte daný dialogy víceméně, máte daný situace, máte daný charaktery postav. Hmm. Takže tam pro vás zbývá akorát, já jsem tam některé věci přidal, hmm. samozřejmě, protože ten scénář taky. Tu knihu nepřište za dvě hodiny, jako ten film, že Ta kniha opravdu měla být jako takzvaně větší, a my... rozmáchlejší. Tak to jsem se tam snažil dát a snažil jsem se to dát tak, abych zase narušil mm -hmm. to původní jako Markovo prostě vidění nebo tu, tu původní Markové koncepci ty mm -hmm. Jak vy sám se díváte třeba na tento způsob, to o čem je kniha na naléčitelství na myslím opravdu tímto směrem na dané já. lidi? No já jsem se tím zabýval ještě za komunistů dokonce, tenkrát mi to nechtěli vydat. A to byly právě takové ještě, myslím, že byl naživu i ten Faráš a tyhle ty jako slavní léčitelé. A pak jsme je zkoumali programově před 20 lety v pořadu na vlastní oči. Vybrali jsme si 10 léčitelů a rok jsme je zkoumali s konkrétníma pacientama, porovnávali jsme nálezy jaksi lékařský, jestli se těm pacientům opravdu něco zlepšilo po působení těch, těch léčitelů. A musím vám říct, že z těch deseti léčitelů jenom asi jeden až dva měli opravdu nějaký výsledky. Mm -hmm. jako, že se dalo říct, no vyda, jako tohle je zajímavý. Ano. Ale protože nechcem prozrazovat o tom filmu, tak já asi hmm. obrátím list. Já se vás chci celou dobu zeptat, jaký je podle vás rozdíl mezi dobrým, samozřejmě vždycky je tam to dobrým, investigativním novinářem a detektivem? Je tam vůbec nějaký? Obrovský, protože za, <laughs> my, působí, my nejsme vázaní v podstatě těma právníma předpisama a tou vše procedurální přísností, kterou opravdu ty policajti musí projít. Jsou to v podstatě úředníci, co si budeme povídat, jako jsou romantizovaní ve filmech a v knihách, ale jsou to úředníci. A ten novinář má větší rozmach, protože vypráví příběh, může jako víc ten příběh konturovat, protože mě zajímá. Má, jestli ten člověk opravdu, který ho odsoudil, je opravdu vinej, anebo jestli ty námitky, které vznáší, mm -hmm. jako mají nějaké nějaký opodstatnění. Ale nemusím už jít do procedurální věcí. A teď, teď sama určitě jste zaznamenala, že v tom hlavním procesu, který vyčítají Robertu Šlachtovi, najednou jsou, že ty odposlechy neplatějí. Tak ale mě zajímá je v těch odposlechích jsou v nich důkazy o vině těch lidí nebo ne mě ne, jako že neplatí z nějakého procedurálního důvodu. Neznamená nic opravdě. neznamená nic opravdě, přesně tak. To znamená, ale když jste to tak nakousl, je to tedy trochu romantičtější? Můžete být romantický detektiv, co by novinář? No, my jsme byli romantický. My jsme byli romantický hrdinové v těch 90. letech, Kdy, opravdu jako ten novinář s těma červenýma očima od nespaní a s těma bagetama, který v autě, byl ten romantický hrdina. Teď si to trošku čelo protože je internet. A drtivá většina novinářů si myslí, že prostě stačí sedět u počítače a hold, jako, že si vygoogluje všechno. Ale všechno si nikdy nevygoogluje. Musí jít mezi ty lidi, musí je zpovídat, musí si získávat informace v terénu, musí mít informátory. A to jsou všechno věci, které... Eh, to je ten rozdíl, jak vy říkáte, mezi dobrým a špatným hmm. investigativním novinářem. No tím se mi tam samozřejmě otvírá ještě otázka a vám položit mohu, protože ano. vás se netýká, ale mohl byste na ní znát odpověď mezi. Investigativním novinářem a bulvárním novinářem? No, ten, ten rozdíl je úplně jasný. Investigativní novinář, ten skutečný, že jo, hmm. zveřejňuje tu, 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 tu realitu kvůli tomu, aby změnil hmm. svět k lepšímu. Hmm. Ten bulvární novinář zveřejňuje drby a hlavně se týká týkají soukromého života. Přesto to je ten nás. základní hmm. rozdíl. Hmm. Mě nezajímá, s kým premiér spí. Mě zajímá, jestli ten, s kým spí, nakonec ovládá celý stát ano. a řídí ho místo něj. Ano. To je ten základní hmm. rozdíl. Když už jste řekl, svět, nebo záleží na světě. Sledujete i ve světě kauze tohoto druhu obdobné, řekněme, jakého vašeho kolegu ve světě máte? Sleduju samozřejmě a sleduju jako hlavně vývoj na Slovensku, protože mám nejbližší hmm. taky v době, kdy tam zabili Jana Kuciaka, tak všichni se na mě obraceli s tím, jestli se nebojím, že hmm. i tady začnou střílet novináře. Já už tenkrát jsem říkal, že si myslím, že je to naprostá výjimka, protože my jsme se nejvíc, jako my jsme nejvíc byli v ohrožení, हमारे साथ इखलाता है kdy ještě... To hrozilo opravdu? Jo, tam no, vyhrožoval, já jsem měl ochranku jo. nějak na přelomu milénia, kdy opravdu takový to... Oni vám ale ten život neudělají bezpečnější, protože vy to nebezpečí nevidíte a pak přijde chlap a vy říkáte, vy asi budete i řídit a on říká, já nemůžu řídit, já musím mít volný ruce na střelbu, jo. A najednou Tehle. vám začíná úplně jiný život. No a vy, kdy... to říkáte, vy to říkáte, pane Klímo, s úsměvem, ale to jako asi vám zatrnulo no. párkrát opravdu. Bál jste se někdy jako doopravdy o svůj život? Uh, bál jsem se někdy průběžně, ale Nedával jsem to najevo, protože jsem nechtěl znervozňovat ostatního. Jo. Tak je to možná jako nepřitahovat. Ne? myslím, že kdyby člověk ukázal, že se bojí, no. že to je jako ideální terč. Já se dneska víc bojím hmm. na jedničce teda, hmm. než, než zločinců, ale tím chci říct, ano. že v těch 90. letech to bylo daleko vyhrocenější. A já si myslím, že to opadlo tím, že oni zjistili vlastně, že i když my něco zveřejníme, tak jim se nic nestane. A protože stejně tam není vůle stíhat, nebo když vůle je, tak tak stejně najdou nějaké obezličky typu, že od poslechy neplatí a stejně z toho vyváznou. Čili oni jsou taky ekonomové. Proč by dávali prachy někomu, aby mi ublížil, když vlastně to je zbytečný a ještě by ho ten dotyčný mohl vydírat. A Takže já si osobně myslím, že díky tomu taky u nás zatím nikdy vlastně výjima pokusu o vraždu Sabiny Slonkové mm -hmm. před 20 lety. Mm. Takže u nás nikdy takový vyložený případ nebyl, že by nás chtěl někdo odrovnat. No tak to je, to je samozřejmě dobře, doufejme. Ale otvírá se mi ještě na otázka, dáme si dáme si jako hezkou písničku no. u takového tématu a budeme pokračovat s novinářem Josefem Klímou na dvojce. Tak po písničce, jak jsem slíbila, hned vlastně navážeme. Aspoň já zůstávám v pocitu v povídání s panem Josefem Klímou. Z toho, co jste vyprávěl, na mě dýchl pocit, ano, je dobře, že třeba z tohoto důvodu nikdo nezemře z novinářů. Zaplať pán Bůh za každý lidský život. Ale ta lhostejnost vůči všemu, že prostě nic nijak nedopadne, že se všechno nechá být, kdokoliv cokoliv udělá, kdokoliv cokoliv řekne, nemá následek ani sociální, vlastně není vyloučen třeba ze společnosti pro své chování, pro své myšlení, nebo jakýmkoliv způsobem potrestán, není v tom pro vás potažmo, pro nás všechny určitá jako marnost a je z toho cesta ven? Já jsem se s tohleto otázkou už musel vyrovnávat před několika lety, protože eh, samozřejmě i mý děti mi říkali, že se už na to nevybodneš, teď se nic nezmění a tak. Ale eh, ten, ten novinář si musí uvědomit svoje limity. Jako eh, já jsem tady, abych takzvaně křičel pozor zlo. Mm. A to zlo nevymítíme. Mm. Já jenom křičím, aby to to zlo nemělo tak lehké. Mm. To, to řekl už Josef Čapek. V by psáno do, do, do mraku. A to, zase jsme u toho mesiářského komplexu, že řada hmm. lidí se nás situuje do toho, že my opravdu můžeme něco změnit. My fakticky nemůžeme změnit nic. Rozdíl je v tom, že v civilizované zemi, když zažíváme pozor zlo, tak se to chytí nějaký státní zástupce, a rozjede nějaký vyšetřování, něco se děje a ten novinář už jenom monitoruje vlastně to dění. Hmm. Když to u nás Vlastně ten novinář co neděje nic, no tak točí druhou reportáž a tam je ostřejší. A třetí reportáž, a tam už je ostřejší a říká, proč to ten chlap dávno nesedí, když už mm -hmm. spákal tohle, tohle, tohle. Ale přestává v té chvíli být tím neutrálním novinářem, který má jenom vlastně nestraně ten děj popisovat. Jo. A je, posvítit ale nějakán, Ano, vlastně. ale tím hmm. do toho si nás jako ta veřejnost hmm. v podstatě dotlačila tím, že nefungují orgány, které mají fungovat. Hmm. Je nějaká země, že jste říkal, v civilizované společnosti, hmm. je taková země teď někde ve světě, nebo je to trošku problém celé západní civilizace? Je nějaká prostě inspirací třeba pro nás? No to já to si myslím, že problém té západní civilizace dneska jako je v tom, že tam sílejí ty tendence jako vytěsňovat z médií názory, který nejsou jsou takzvaně módní, že jo, nebo ty, který nejsou dostatečně politicky korektní. A, ale v, co se týče té tý pravdy v těch kriminálních věcech, tam si myslím, že jako pořád ještě ty jako ta, že to existuje v pořádku jako a to je samozřejmě to jsou ty vyspělé země jako je Německo, mm. Anglie, Velká Británie mm. teda celá a skandinavský země třeba, mm. ale jsou tam ty tendence po, jako <coughs> potlačovat kriminální případy, který mají nějaký pozadí, který nesouhlasí s politickou korektností. A toho se bojím, hmm. že tam to začne ten tlak tímhle tím směrem. Hmm. Co musí splňovat kauza, aby vás opravdu zaujala? Vy nemůžete jít do všeho, mluvili jsme o tom, že na kanálských no. ostrovech už někdo pro vás má, bude toho mraky, tak co splňuje, aby vy jste řekl ano. Já nevím, je to intuitivní věc, je to faktická věc, je to v nějakém hodnotovém žebříčku. Dneska to musí být velká velká křivda. Mm -hmm. Jako protože když se dozvím, že někde, někde ukradl půl miliardy ze státního rozpočtu, tak to se mnou už dneska moc nehne. Mm. Na to jsou mý mladí kolegové a se tím zabývají. Ale když se dozvím, že někomu bylo opravdu vážně ukřivděno státním aparátem, justičním aparátem, nechali ho na holičkách nějakým lumpům, beztresně, tak to se mnou hne. A to je jediný motor, který mě i v mém kmeckém věku vede k tomu, abych se dožral. Tím se ten adrenalin jako vlastně zvedne. Do A se židle. nové síly. A já prostě jedu 8 hodin do Ostravy, abych tam něco třeba jako udělal. Ale Čili ta křivda. Křivda hmm. je dneska jako jediná věc, která mě e, na tom příběhu zajímá. Hmm. Kolikrát se stalo, nebo stalo se, nevím, jak začít tu otázku, no. ale zajímá mě ta poenta, e, že nějaká kauza, která byla třeba jako téměř jistá, uzavřená, prostě zpracovaná, třeba po letech dostala, ale jako úplně opačné světlo, jiný rozměr, novou informaci, že vás to třeba překvapilo, vyrazilo dech? No, to se stalo konkrétně u té nejslavnější je říká jinak. že jo? Kdy, jak 16 let jsme s Jankem Kroupou vlastně natáčeli reportáže a dozvídali jsme se pořád nový a nový informace, které spochybňovali rozsudek vlastně. Že se to stalo jinak, než jak to bylo vyšetřený a odsouzený. A ve chvíli, kdy pan prezident Zeman přislíbil Jiřímu Kájinkovi milost, tak se mi najednou ozvali svědci, kteří celý té mlčeli i ten korunní svědek, jak si Vojta Pokoš, který se odstěhoval do Rakouska a najednou chtěl mluvit a najednou chtěli mluvit další. A já jsem se dozvěděl nové okolnosti, které byly tak závažné, mm. že jsem je nemohl jako zamlčet. Mm. A tím pádem najednou v té době samozřejmě ten Jiří Kajinek seděl v, v vězení a, a začal se bát, že mu pan prezidentu milost mm. nedá. A to byla chvíle, kdy se i změnil jako jeho vztah o, ke vždycky. mně. Že? Mm, mm. A bylo mrtvý, že pak, když jsme se setkali v nějaké konfrontaci, už po jeho propuštění, jsem se mu snažil vysvětlit, že já nejsem jeho advokát, že nemůžu jako prosívat informace a zveřejňovat jenom ty, které jsou ku jeho prospěchu. Hmm. To už prostě, jednak taky, když strávíte takový čas ve vězení, tam jsou ty věci jinak. Tam, kdo není s váma vyloženě, no tak to je, to je už nepřítel, hmm. čili... Tam se to stalo tohle. Hmm. Stalo. Ale takže vidím, že to asi není úplně nejčastější, že jste jmenoval takovou jako výraznou, ale asi ojedinělou věc. Ne, stane se, stane že v průběhu se. natáčení zjistíte, že to je horší, jako, že no ty věci to... jsou jinak. Protože samozřejmě za těma lidma, který vypadají jako lumpové, jdete až nakonec, jdete už tam s kamerou, protože většinou s váma nechtějí mluvit, nebo vás vyhazují, nebo vás ohrožují, ale najednou zjistíte, že oni vám to vysvětlí a najednou se vám jeví ty věci jinak. A když nevíte, jak to je, protože najednou možná je tlum, tenhle ten možná, tenhle ten není takový lump, jaký byl, tak jediná slušná cesta je přiznat to, prostě říct. Vážení diváci, hmm. to jako, já jsem vám tu schromáždil všechny informace k tomu příběhu, já sám nevím, jako, jak, kdo je kdo, hmm. kdo, kdo, jaký lump, a tak si na to udělejte svůj názor sami. Tohle mám, tohle vykládám karty a uvidíte. No. Ale někdy hmm. mě to baví, když je to změní. Protože ten průběh toho je zajímavý. To je jak detektivní pátrání. No. Natáčíte si, myslíte, že je někdo pachatel jako v detektivce a on není. On víte, je pachatel jasný ten původní. Detektivka. Rozumíte, ano, ano, co se ano. stavěl. Jakože bezva. Čili jako, někdy je to pro mě jako pro nováře zábavný v průběhu, ale je to strašný oříšek jako se s tím pak t v tom produktu, v té hmm. reportáži. Vy jste takový vřelý člověk, pane Klíbo, že se hmm. dovolím zeptat, hmm. tak no. jako napadá ústa. Máte nějakou uchylku z povolání? <laughs> Jo, zapíše se to nějak do člověka, ale profese, já nevím, doma, že se to projevuje, jo, že vám to říká třeba vaše žena. Ne, dneska už ji nemám, ale v těch 90. let jsem měl úchylku střihu. Vždycky, když mi někdo doma začal něco vyprávět, tak já jsem mu v duchu stříhal, říkal jsem si, zkracuj, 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 tady bych to střihnul, tady bych to střihnul. Čili to byla taková úchylka, když jsem podroboval svoje děti a, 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 a svoji manželku. Samozřejmě, to je hodně epická, protože je bývala <laughs> učitelka. A, a tě, čili tu, tu, tendenci střihu teď už nemám, toho jsem se jako u uchylky zbavil. Protože zatím byste dneska nestříhal. Já bych nestříhal. Vá, to vás, vás, bych taky nestříhal. <laughs> Jste <gáncí> ale, muž. <laughs> Ale myslím si, že ten svět naopak mě dohnal a že dneska možná stříhají mě ty mladí, protože jsou zvyklí na daleko kratší SMSky. Už jsem se dostal, že i tečka je projí nějaký nepříjemná, nepříjemná, že je moc arrogantní tečka. Nevím, jak budou oddělovat věty. Svět se mění. To je velká pravda, říká náš dnešní host Josef Klíma, novinář na dvojice. Tak uh, už jenom malou chvilku do 12. hodiny uh, s novinářem a autorem uh, knih, panem Josefem Klímou. Uh, ale vy jste měl kapelu? Mám kapelu. Pořád, pořád? Máte kapelu. No, no a, a, tak já to totiž nevím, tak co to je za kapelu. Teda takhle, jak vidíte, vím, že máte kapelu, že jste ji měl. Já, já jsem kdysi chtěl Aha. být Big V Aha. 17 letech jsme měli kapelu ještě s lidma, kteří do dneška hrají Honza Hrubý, že geniální houslista od Mišíka, od Prokopa. A pak jsem poznal svoje, seznal svoje limity, ale a šel jsem jinou cestou a najednou asi před 20 lety jsem v noci přijel z nějaký zase šílený kauzy. sedl jsem si k pijánu, že jich a vykoukla na mě písnička. Hotová, mm. připravená, text, muzika, všechno. Takhle jich na mě vykouklo během půl roku 30 a pak už nic. A já jsem pochopil, že ten organismus se těma písničkama nějakým způsobem čistil, mm. ale nevěděl jsem, co s nima. Pak jsem na tom Mejdanu jednou narazil na dva muzikanty stejně starý jako já, ale opravdický muzikanty, který znají i noty na rozdíl ode mě. <laughs> A ty měli taky svoje písničky a protože jsme stejně naladěný generačně i názorově, tak jsme spolu zašli vystupovat jako trio, já na klávesi a oni na kytary a hrajeme svoje písničky. No a stále, to... já myslím, že to bylo v minulosti, že stále hrajete, vy no, no, je a možný to, jít. To, co se stalo, ano. to, co bylo hobby, se mi opět stalo povoláním. U mě je ten problém, že všechno, co mám jako hobby, jako psaní scénářů, knížek, <laughs> i muzika se stane povoláním. Já dneska jezdím Táhám, stáhám tu těžkou aparaturu v těch svých 70 letech a řík, nadávám si, protože po natáčení přijedeme někam do Bohumína, rozumíte, ale pak začneme hrát a já na, najednou po dvou hodinách se cítím jako o 30 let mladší, jenom chvilku teda, <laughs> ale je to, se úžasný. je to úžasný, a, um, a je to jako hrozně pro mě očistný. Jasný, to Teď můžu jsme můžu moc nehráli, protože to byla no, korona jasný. krize, takže všechny ty ale naše to zase přijde, vystoupení byly odvolané a jsou posunutý, ale snad se to nějak to se dá do pořádku. Já to vypátrala <laughs> ve své malé detektivce s vámi spíš v souvislosti, že jste hrávali i jako vězňům. Třeba jestli jsem to pochopila no, no, dobře, tak no, tam mě to zaujalo. No, já jsem jezdil i do Valtic, hrát vězňům, ještě dříve, než jsem se s těma klukama seznámil a na besedy takový, tam mě jako dotáhnul vězňům kněz Aleš Aluška, který tam byl. A mám tam fakt dobrý jako zážitky, kdy jsme v takové té misijní místnosti a jeho zavolali na ředitelství a on tam měl asi pět nebo šest vrahů takových, který jako byl, už byli trošku polepšený a on říká, hlavně tady pana redaktora, ne, ne, ne jako se nestáněte z kůže a já jsem říkal, a ještě tak, abych to odlešil, tak říkám, já už jsem na znásilnění starý a tam se z rohu vozvalo. Tady ne. <laughs> <laughs> Takže... To jsou takový momenty... Nezapomenuté. <laughs> vám trošku jako tak zatrnak se smějete, ale nevíte, no. O čem jsou vaše písničky? Reflektují ty kauzy a nebudou úplně jiným třeba romantickým, měžným směrem? Volá se nejsou. Hmm. Mám píseň Bohemia, což je píseň o o lásce k vlasti a tam máte sloku, kde se zpívá e, Smějíš se, když je nejhůř, žádný patos, žádný pláč, překrádáš si trochu domů, trochu lžeš a pak vzdycháš. V kuchyňském hrnci vaříš duši švejka s palachem, hraješ si, že Praha je Paříž, křížíš hřebce s valachem, jo. Dobré. A to je třeba to jedna z lokací bohemě, čili to není, to není, nejsou písně v lásce. Pane klima vás asi začnu poslouchat, já přijdu jo. na koncert. já se asi faninkou. se to líbí. Tak ještě od zpátky k vaší další profesi a hobby současně. No. Co vás teď nejvíc, no nevím, že jako tíží, ale řekněme jako detektiva přitahuje, jako novináře přitahuje. Co teď máte nejvíc v hlavě, v mysli, na srdci? Teď myslíte jako případ? No, případ. Teď jsem myslela případ jako, Já mám teď rozdělený tři případy a všechny jsou hrozný. V tom jednom se pán, který je slepej a rozmácený 22 soudí, o to, aby mu dali nějaký očkodník z auteného litru nezaviněl. Hmm. To jsou ty drobný případy, hmm. to není ta půl miliarda ze státního rozpočtu. Jo. A, a mám natočený rozhovor po Skypeu s Češkou, která, která už v Brazílii je v domácí vězení kvůli pašování drog a tvrdí, že je nevina. Hmm. Já nevím, jak to je ale vyprávíme no. celou svou kauzu. Čili na tom všem jako hmm. teď postupně pracuju, no. A, autora knih, bych se ještě zeptala, ten na něčem pracuje, autor knih Josef Klíma? No, krom těch dvou knih, které mi vyšly, tak poprvé v životě mi vyjde třetí kniha. A to je kniha, kterou jsem napsal už v letech 98 a 2002. A to byl vlastně první román o 90. letech, který reflektoval tady ty 90. lety. ještě nevyšel. Tenkrát vyšel úplně zapad, jmenuje se to Loď Otroky. A ta Loď z Otroky je televize. Já znám, ano. Ano, to je televize, kdy opravdu podle, to je podle železního, který nám jednou říkal, my už nejsme televize, my jsme loď, která přiveze ženské otroky na telenovele k výrobcům pracích prášků a mužské otroky na fotbale k výrobcům aut. A mně to tenkrát přišlo strašně cynický a vlastně je to o třech kamarádech, kteří se seznámili 21. 68 tady u rozhlasu nad holkou, kterou tam zastřelili Rusové. Já jsem tam byl u toho, opravdu tu situaci, jako jsem si prožil. No. A a teď pak jdou různými směry. A jeden z nich se stane takovým tím biznismenem a až to jde do politiky. Druhý je novinář v televizi, nový vznikající, ten je mi jako nejpodobnější. Mm -hmm. A třetí je takový ten moravský, prostě klukej se živí tím, že umí vytvářet bubliny, je strašně mm -hmm. něžnej, mm -hmm. je strašně umělecký a nakonec skončí nejhůř ze všech v tom soukolí těch. 90. let v tom, v tom maso, masostrojku, jo. A vlastně tam ten mu nemůže pomoct přesto, že by mohl ten z té televize, no, nebudem to, nebudem to tady rozvíjat. Přečteme takže si ta to. Let od roky teď vyjde asi za měsíc nebo za dva. Já jsem moc ráda, že po dnešním blízkém setkání teda vím, že máme co číst, nebo budeme mít co číst, co sledovat a co poslouchat za hudbu a to všechno díky Josefu Klímovi. Moc vám děkuju. Já vám děkuji za pozvání. Mějte se hezky. Hezký den Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.